Tak jo, chat, s čím začneme? Já kámo, reálně nevím, jako já jsem tady měl vyhlídnutýho Ondy Mikulu, protože Ondy Mikula je jako extrémosák. Máme tady prvního adepta Ondy Mikulu. Co víme o Ondy Mikulovi? Frajer byl populární hodně dávno, 2021, 9.14. Má tady TikTok, který má 102 mega zhlédnutí. A my jsme se jakoby s chábrama nedávno na to koukali, na jeho TikTok. Já nechápu, jak takové TikToky může mít takový čísla, víš co? Co je třeba tohle, to mi řekni. Fred tady kámo livestreamuje s nějakou borkou. Jako kdo na to kouká, kámo? Jako kdo na to kouká? Co se děje prostě? Jako reálně, co se tady děje, kámo? TikTok live. Ani si nepamatuju, jak tenhle člověk začal být populární. No kamaráde, to ani já si nepamatuju, upřímně. No nicméně, jdeme dálos. Tak, NPC. A klasický TikTok, nevím kámo, co se děje. Ondy Mikula kámo, je tady jedna obrazovka. Počkej, takže chcete mi říct, že abyste byli populární na TikToku, tak vám stačí kámo dát TikTok, kde jste 1 pixel 1:1 a je tam verliva prostě kámo, nějaká vesmírná. Tak, to nic. A zase klasicky vesmírná verlibos. Kámo, co se děje? Ale co se děje? Některé ty TikToky jsou tak random tady. Ondy Mikul, co se tebou stalo, kámo? Dřív si natáčel normálně reálný content. Třeba tohle, kámo, jak se dělá vole kačenka. Jdeme dálos. Tady videosák. Jo, to je fotkos. A chci ten video. Kolik má takovej TikTok zhlédnutí? 144 000. Kamarádi, tak my děláme něco špatně. My podle mě děláme něco špatně, no nic. BTV, jak fungují ty battle, nebo co to je? Ty krávo, tak Tigr, Big Battle Ondy. Kamo, jak to funguje? To prostě jsou jako nějaký livestreamy, ne? Ale takhle to funguje, jako že se přetahujou, kámo, nebo co to je? Jakože kdo dá víc donatů, tak vyhrál, nebo co to je? Jako asi tak vypadá reálně. Protože já nevím, co se jako tady děje, kámo. Hele, tady je pík Ondyho Mikuly. Tady actually ještě natáčel nějaký content. Pojďme se na něco podívat. Pojďme se podívat na něco zajímavého. 24 milionů zhlédnutí. Co zase je, vole? Ty vole. Tak kámo, Frek se přivolal, vole, nevím, jak se to jmenuje, Popit? Dobře. Tak to dobrý, tak asi hádám, že Ondy dělal už jen tutoriálosáky. Nebo dělal, kámo, dokovat to přesto bavit. Já ani nevím, jak starý videa má, protože jako to je asi už nějaká historie. Už je to nějaká doba, co to dělal. Počkej, kdy to vydal? 8.20. To je nedávno, 9 dní dozadu. Asi se na tom Ondy Mikula už vykašlal, no. 4.3. no Ondy Mikula se na to totálně vykašlal, no nevadí, tak jdeme se podívat na TikTok, osáky jiný. Co jsem viděl? To je dobrá, to je actually good. Да что ж такое? Ты извини, пожалуйста, меня, родной. Я не хотела. Так получилось. Меня выгнали. Понятно. Я понимаю, что я слабо играю. Но вот скажи мне, чем мне еще заниматься? Сидеть на лавочке? Хорошо, но это не мое. Шить, вышивать у меня зрение не позволяет. Чи-чи. Я поэтому и стараюсь, ребятки,
как-то отдыхать